My jsme dost dlouho nevěděli, jaký kandidát přijde. A nějak těsně před natáčením jsem se dozvěděl, že to byl teda, že to bude pan Babiš, tak pak tam teda probíhala nějaká příprava, nejenom samozřejmě rešerše, ale i jako ze strany dětí a pak i nějaká pomoc od průvodců. Prováděli jsme vlastně děti tím procesem té debaty, na co se tak asi můžou připravit. Především vlastně jsme se snažili, aby, protože samozřejmě pan Babiš je velice zkušený, že jo, politik, tak i v těch debatách, tak aby děti, když zažijou nějaký jako moment, kdy třeba nedostanou odpověď na svoji otázku, aby nezažívali nějaké zklamání, že prostě jde se dál, to zkouší znovu a tak dále. Takže jsme nějak simulovali třeba trošku i tu debatu. Takže jste zkoušeli na nečisto. Zkoušeli přesně tak. No a dostali děti předem nějaké instrukce třeba stran nevhodného chování? Neměla jste z toho obavu? Ne, vůbec. Jak se tvářili tady na to, že z prezidentských kandidátů budou zpovídat právě Andreje Babiše? To bylo vlastně zajímavá ta reakce, protože jako oni měli vlastně radost. A já jsem se to teda vysvětovala tím, že vlastně asi toho kandidáta znají nejlépe. Jo. Přece jenom ty další, kteří přicházeli v úvahu, pro ně nebyli tak známí. No. Takže se těšili a byli rádi. Ano. Vy jste říkala, že 20 dětí se mohlo dostat jen do té debaty. Kdo vybíral tedy hlavní protagonisty, děti, které dávají tedy instrukce kandidátům, které se na začátku jmenovitě představují, které pokládají otázky? Tak proběhl takový citlivý casting vlastně ze strany produkce. My jsme na tom castingu byli přítomni, teda konkrétně já osobně, že mě právě zajímalo, jak to bude probíhat. A vlastně, a nevím, se vás zajímá, jaké podrobnosti, tak bylo to tak v menší skupinkách, po třech, po čtyřech dětech a vlastně děti si zkoušeli vlastně... Na castingu se jich ptali vlastně, jaké otázky by třeba kladly a byla tam i taková jakoby trošku sehraná jakoby debata, jak by byli třeba schopni jako nějaké živé, autentické jako debaty, jak by zvládla nějaký stres, takže. A jak potom probíhalo natáčení? Natáčení probíhalo tak, jak jsme byli dohodnutí s produkcí. Tam vlastně jako ten koncept, ten formát, že je postavený na tom, že ten kandidát tam přichází před ty děti úplně sám za sebe, nikdo ho nedoprovází a vlastně ani během toho natáčení není žádný moderátor, komentátor, všechno se to vedou děti. A tak to také proběhlo. Takže děti to, myslím, nějak uvedly. Já právě nevím, jestli většina lidí vlastně viděla vůbec ten pořad celý, že se koluje právě ten virál, ale na začátku teda je, že děti to uvedou a pak vlastně už sami spontánně teda se ptají kandidáta a celá ta debata, která trvá těch 20 minut asi, tak je v režii těch dětí. Zaznívaly v těch zkouškách na nečisto nějaké otázky nad kterými se třeba průvodci, jak říkáte, tedy nekoli učitelé, průvodci pozastavovali, nebo které vám připadaly takové, že by neměly padnout. Jak vlastně jste potom s dětmi pracovali? My jsme se určitě snažili nějakou objektivitu. Snažili jsme se s těmi dětmi pracovat i v tom smyslu, že pojďme si zjistit vlastně ty informace všechny o panu Babišovi. Jo. Určitě tam je něco dobrého, něco třeba špatného. A takže nějak takhle spíš jsme se snažili. Sestříhaný pořad trvá necelou půl hodinu. Kolik času prezidentští kandidáti strávili ve třídě doopravdy ve skutečnosti? Jo, tak snad se to budu dobře pamatovat. Zhruba. Já mám pocit, že pan Babiš přišel v 10:30, jestli se nepletu, a myslím, že v 1 odcházel. Takže ale dobré tedy 2,5 hodiny. Je to možné, tam mohly nějaké prostě přestávky a pak tam byl ten dár a nějaké takové ty další věci tam probíhaly, takže no. Jak vystupoval Andrej Babiš mimo záběry, mimo kamery, jak se choval k dětem? Jo, no to právě vlastně, já jsem teda úplně nebyla přesně v těch momentech tam přítomná, tam byla kolegyně, průvodkyně, ale já mám pocit, že snad, že se to správně vybavuju, tak tam tolik momentů jako nebylo, že vlastně ty děti jako pana Babiše teda vnímali hlavně z té debaty a pak, když mu předávali ten dár. Tak to vypadají vybrané bezprostřední pocity žáků, zjišťoval je týdeník Respekt. S každou otázkou couval dál od nás, až ho musela režie napomínat, ať pořád nevychází ze záběru. Bylo to fakt zvláštní, vůbec se k nám nechoval jako k dětem, spíš jako k novinářům, co jsou jeho nepřátelé, hrozně tvrdě. Nebo prostě bylo vidět, že chce, aby to skončilo, pak se ani nerozloučil a nechal to dárek od nás. Jak působil na vás? Tak já jsem se s panem Babišem osobně nesetkala, takže bohužel nemůžu tomu vyjádřit. A mluvila jste třeba, nebo mluvili jste potom o tom s dětmi? Ano, mluvili. A vlastně ptali jsme se jich na to vlastně podobně tady jako pan reportér z toho jiného média a vlastně nám dali tu stejnou zpětnou vazbu.
to, co vlastně teď jsme tady před chvilkou četli. Takže za ně vlastně opravdu nebyl pro mě takový problém ty encyklopedické znalosti, ale teda spíš to jeho chování. Možná dá se tedy říct, že to s dětmi neumí? Ne každý nevím, to s dětmi umí. Já nevím, jestli to jde o děti. Já myslím, že ty děti tam vnímaly jako, já nevím, nějaký, jako, že tam chyběl respekt a vůbec, já nevím, jestli to týká jenom dětí. Jo. Jestli to nevím. Že měl podle vás možná pocit, že děti k němu nemají ten respekt. To si myslím, že děti k němu ten respekt právě měli, ale oni nevnímali od něho respekt. Rozumím. Němu.